Takže já vás zdravím, milí dámy a pánové. Opět je tu vaše oblíbená reakční dvojice Supamob, Kylo a Horáno. Yes, what's up, lidi, zdravím vás všechny. Ahoj, a dneska reagujeme na můj výběr. Ještě předtím, byli jsme na Euru. Mohli jste si všimnout, že za náma je dres Mojmi Chytila. Našeho reprezentanta. Tak, našeho reprezentanta. Děkuji moc za dres. Byl tak moc hodnej a přišel i po tom všem, po té hrůze, jakože, co jsme tam zažili, tak přišel a dal nám dres, což ceníme, děkujeme. Děkuji, Mojmo. Škoda, jako za mě jsme měli vyhrát, protože Kuchtův gól měl podle mě platit. A bylo tam hodně takových sporných momentů, no, což... Jako za mě totální zářez, jakože fakt, jakože... Nový Kolina, pičo. Jo, doslova, skoro jo. Kdyby šlo třeba o nějaký finále, tak úplně. Ono nešlo ještě tolik o moc, ale jakože... Tak šlo postup, no. No, jakože, ale nebylo to, že bychom byli někde v sen začně daleko, nebo něco, že by nám zařízl, vole, sen o třeba na výhru, nebo něco, tak jo. Takže jako děkujeme. Ale i tak to bolí, no. Jo, a hlavně jako jestli, že se vynoří zprávy, že on měl maďarský občanství na půl a že Maďaři na úkor nás postoupili, protože kdyby jsme vyhráli, tak ne. Rumuni. Ne, Maďaři. Maďaři postupovali? Jo. Já si myslím, že Rumuni ne. Já jsem viděl podcast, říkali Maďaři, a že on je jako Rumun a Maďar dohromady, něco takového. A že měl jako, on je hlavně Rumun, ale jako má i maďarské občanství, to se zase tak nevědělo, ale zjistilo se to. A jako podle mě to není jako, to by se mělo prověřovat, jestli jako náhodou ty rozhodčí tak fakt. Bylo to už i ty prostě, aby jsme nepostoupili, no. No jako vypadalo to velice, jako že má zájem na to, aby jsme nepostoupili, jako bylo to vidět. Šlo to vidět, no, i v tom zápase úplně, no. Jako nevím, proč ne prostě Kuchtův gol jako zapískal a proč. Tak stávají se takový chyby, no, a pak bolí to, že to prostě proti nám, no. Stávají se prostě takový chyby v fotbale. Jako nevěřím u něho, že to byla chyba, prostě on to pískal radši hned a on z toho ještě dal gol, tak si řekl, ty vole, ještě, že jsem to pískal. No, však jako vlastně, no. Čurák. No, to je jedno, nebudeme si kazit náladu, dneska jsme tady kvůli reakci. A dneska teda vytáhnu, podle mě, dneska vytáhnu klenot, bych řekl, naší české rapové scény, které ještě není, podle mě, určitě není dostatečně ještě jako známej tady. A myslím si, že by si to jako zasluhoval za to, že prostě fakt mi přijde, že to je docela dost prostě jiný, originální a hlavně to prostě působí, že ten člověk ví, co dělá a to mě na tom baví. A je to samozřejmě Off. Nová, Off Culture. Yes. Nová jakoby rap star Ostravy, nebo respektive on už tam asi bude díl, ale jakože až on vystřelí, tak se bude říkat, že Nová. A vyhraje obě v roku. No. Tak jakože já si fakt myslím, nebo pro mě je to možná i nejoblíbenější ostravský rapper teď. Víc než Hardrico. No a víc než Sergej. Jasně, no. Dá asi se to jo. Tak říct. Pro mě tak asi dělá jo. Úplně něco jiného prostě, úplně fakt. Je jako prostě... Odlišné věci. No, je takový dost jakože... Asi by někdo řekl alternativní. Ale prostě se... zároveň jako... No, asi si to jdeme pustit. Jdeme si pustit... Off a Rayvan, což by je, myslím, producent. Asi jo, nevím. Myslím, že jo. Neznám ho. Je to track Favela Funk. Rayvan je el drone, claro. Hey, Off a Rayvan. Hey, Off a Rayvan. Off a Rayvan. Hey, Off a Rayvan. Po obliživej, co mám za stav. Off a Rayvan, Ostrava rasta, mám tu rasty babgial. Off a Rayvan, má vzor jak tygr, dívej, co mám za psa. Off a Rayvan, to je Off a Rayvan. Dance, to je best of fast life. Tancuj, mám vibe, hraje babkan. As, dělá bum bum na bas. Off a Rayvan, no bad vibe. No bad vibe. Off a Rayvan. Hey, Off a Rayvan. Boom. Off a Rayvan. Hey, Off a Rayvan. Boom. Off a Rayvan. Off the bombi, give it to man zastav. Boom. Off a Rayvan. Ostrava rasta, man tu nasty bad girl. Boom.
Ofaraj one, má vzor jak tygr, dívej, co mám za psa. Ofaraj one, dívej, to je Ofaraj one, dívej, to je Big Caliber. Pozitiv, five sun, teda tady tu S, dej to sem, když jsem ten. Oh, mám ty bomby, boom. Dívej, Ofaraj one, off, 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 off. Kabela, fun. Ofaraj one, hey. Ofaraj one, boom. Ofaraj one, hey. Ofaraj one, boom. Ofaraj one, o fejde bomby, dívej, tu mám zastav. Boom. Ofaraj one, o strava rasta, mám tu rasty bad girl. Boom. Ofaraj one, mám vzor jak tygr, dívej, tu mám za psa. Boom. Ofaraj one, to je Ofaraj one. Tu, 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 tu. Ofaraj one. Jako je to... Dívej, co on zapsa. Je to top, je to, pičo, jako neříkej, že to prostě... Že to prostě není dobrý, to je prostě neskutečný, jako. Takže je to dobrý, no, ale... Tak jako je to taková ochutnávečka, jako, toto asi... Ještě není úplně to, ten plný potenciál, ale prostě podle to mě... No to určitě ne, jakože... Podle mě tady prostě ukazuje, že ty vole... Vím, co dělám, prostě, jakože... Ale jak to, že to, on už jako člen, ne, to A5.1, ne? Mhm. A jak to, že to má jako, jako zatím jako na svém, že jo? Nebo jako jestli to... Dobrá otázka, to netuším, jak to tam je, nebo jak to funguje. No jasně, no. Ale, no, jakože, dobře, že jsi už toho A51, protože já jsem to říkal, jakože, jestli si Smek vybral někoho do A51, tak je to zrovna off culture. Tak je to zrovna off culture a jako vůbec se tomu nedivíme, protože... To dává smysl, no. Je vidět, že prostě Smek to v tom vidí taky, jakože... Že není náhoda, že tam je, jako prostě. A tak je to hlavně úplně něco jiného, že jak ten Off nám říkal, že jo, že... Nebo psal nám, že nechce, aby jeho děcka prostě poslouchali tady ty vixanaxovaný, no, tady ty rapery a tak. Že se prostě dá takovou veselou, prostě tvrdou hudbu. Což se jako... No, za mě je to takový, jak to popsat, jako ten jeho, ale zase na jednu stranu, když si poslechneš jeho věci, jako jo, on je prostě normálně streetovej, regulérní rapper, ale má to tak strašně dobře namíchaný. Takový veselý prostě. No, jako já bych neřekl, že to je veselý, ono je to prostě jenom takový hrozně hravý a podle mě on vychází z nějakých jako žánrů, o kterých třeba my ani, jakože to no, neznáme. To nějaký bych typl prostě, to může být africký Afrobeat. Rap. No, nějaký africký rap, že jo, a takový, tohle jsme třeba u Smeka zrovna viděli. No, to je to, 51, no. Jo, a oni prostě, že jo, je to tak strašně jako dobře namíchaný, prostě ta ganža a prostě ten style. No, to je ten jeho business, že jo, v tom, že jo, to je vidět, že jo. Ta ganža, ten style, trošku auta. Prostě, trošku jako prostě takový jungle, rasta prostě, a, nebo Afrika, prostě já nevím, jakože nejsem na tohle expert, ale prostě jako... Je to v tom cítit, že prostě ten člověk si bere inspiraci trošku odinut a prostě přináší sem něco zajímavého. Opravdu jakože zase prostě vidíme nějakou formu českého rapu úplně jako jinou. Jakože takovou, no. Jako někoho jako on neznám. Maximálně trošku ten Smek, protože ten mi přijde, že... Takže, takže tak Smek je hodně multižánrový, že jo? Že, no, že u toho Smeka vidíš, že on se dívá i jinam než třeba do Ameriky no. A do Anglie. No jo, však jo. A... To, jak vydal, že jo, to 51, že jo, party, že tak to říkal, že lidi pochopí až za několik let, že jo, stejně. Děkuju. Že teďka jako to moc lidi nepojedou. Přesně to jsem měl v hlavě. Takže se uvidí, no. Přesně ten track jsem měl v hlavě. Kam nohy Ofa zavedou na jeho les. Jako já bych mu to přál, podle mě, jestli je nějaký interpret, který si to zasluhuje, tak je to on, protože on fakt jako, on vytváří podle mě tady jako skutečný umění. Jako, hlavně to prostě, hlavně jako vypadá dobře, jakože rapuje dobře, má zajímavý hlas jako mega. Balíček je to. Je to balíček hotovej. Taky už tady chvilku je, že na té scéně, že takže není to úplně jako nováček, takže... Já se prostě bojím, že nevím, jestli je tady dostatek lidí, aby to pochopili, ale tak furt je tady ještě Slovensko. Ale zas na jednu stranu, hej, já si myslím, že s takovýmhle stylem rapu a i toto, prostě nevidím důvod, proč by jako tohle nemohlo prorážet třeba do Evropy. Jakože ve smyslu, že... Tak to jak, nemusí rozumět. Tak, no, tak. Trošku mi to tak přijde, že prostě vůbec bych se nedivil, kdyby se toto líbilo Polákům. To už Němcům klidně, že jo. Taky, no. Ale jakože, jo, on vlastně k Polsku má blízko. A jako podle mě fakt jako má potenciál.
Možná i na Ameriku, no, ale tak jako to ještě nikdo tady u nás pořádně nedokázal, to, co třeba dokázali Němci, že jo, mít feety prostě s Futurem a tak. Tož to ne, tak to určitě no, ale jako já si troufnu říct, že on jako prostě potenciál na tohle má. Jenom byl prostě jako otázku, jestli to tady možný je, že by se to stalo, ale no, jakože, ale jakože jako, chápeš, že... Jo, Separ to má s Snowblogem, že jo, ale tak to je zaplacený, že jo, ale tak... A jen nevíš, jak to mají ti Němci. Takže ale nevíš, jak to mají ti Němci, taky to mají třeba zaplacený, že jo, takže... No to určitě asi mají, ale jakože skutečně on s něma je a ten UFO jako se s něma baví, podle mě, jakože oni se znají. Jo, to asi jako, no. Že prostě oni vyjou, že v Německu je prostě jako number one UFO. No to, a to je jako celkově asi, jakože po UK, že jo, je, no, mně přijde, je že Německo prostě... v Evropě, jakože, a dá se říct i s tím UK, jakože to zároveň jako v Evropě, no, no, číslo no. Jedna jako na, v repu, no. On v Evropě je číslo jedna v repu? To jako Německo a... Německo, jo. Německo a, jakože, a UK scéna, jakože jsou jako číslo nejvíc. Jedna, no, jakože to je v Evropě. Ruská, no, ale tož to jako, koho zajímá ruský rap, že jo. Tam Miyagi a tak, Miyagi. Jo, jako mě to taky, jako mě ruský rap úplně přestal bavit. A tak ti nemají přesah, že jo, jako do toho? Mají taky. Podle mě mají přesah, jako. No nemají takový, že by, jako možná, ale někteří Američani s těma dělali, jako ani nevím. Jo, jako. To, no, tak je to možný, no. Ale jakože řekl bych, že tři největší tady je prostě ta britská, ruská, německá, no. Jakože určitě to ty. Ale jako jo, jako ruská, mě třeba ruská už nebaví, jako mě to... Ty Němci a Briti víc určitě. A jakože on prostě off podle mě, jestli by náhodou tady ta scéna tak porostla do takových výšin, že třeba fakt by offa začala poslouchat Evropa, tak prostě... Tak zatím ho neposlouchá ani Česko, no, takže uvidíme. A tak víš, jak to je, Mozarta taky nechápali domácí lidi. Yes. A prostě mně se na něm líbí, jak on prostě fakt vidí podle mě, jak to jako je, a on fakt jakože rozumí tomu natolik, že dokáže si vzít z toho něco a s tím, jak je ještě Ostravák, za mě úplně boží město ještě jako ve smyslu to, jako toho repu, že jako to tak jako dobře sedí, že to je lepší, než kdyby byl vole někde ze Šumperka třeba, jako chápeš, že prostě ta Ostrava je taková, jako takový tvrdý město naše prostě. Nejtvrdší a je město. A je dost repový jako město. Jo, to je jasně, že jo. Takže tak, no, jakože těším se, až bude blow up offa, protože jestli tady blow upli jiní, tak jako s to tím si myslím, že musí taky. Je to jenom o tom, jako udělat hit, no. Aby to pochopili. No a asi nějak se snaží udělat... Feety, to on vlastně i sám asi říká, že? No jasně, no. Tak jako třeba čekám, kdy přijde feet se Smekem. No, jakože to je jako když je v A51, jsem si myslel, že... si to můžou hodit, jako kdy chcou ten feed, jakože, chápeš? Ale nevím, jak to funguje, jakože já to vidím asi možná moc jednoduše. Asi jo, no. Takže tak, no, takže doufám, že se ti ta reakce líbila. Určitě sleduji i Offa, protože pokud ho neznal, tak doporučuji si poslechnout. Nemá toho ještě moc venku, ale všechno, co je venku, tak je prostě stačí na to, abys prostě si na něho udělal tady ten obrázek, si myslím, protože je to v tom cítit. Třeba track Undercover mě strašně baví. To je taky. To je prostě ten track, který by mohl uspět podle mě v Evropě. Třeba. To je celkově jeho tvorba. No, celkově, no. Jo. Je taková, no, dost. Yes. Takže Sleduj nás na Instagramu, subscribe samozřejmě, like na tohle video a čekuj další reakce. Čau. Yes, čus.